Vítejte. Jedním z nejúchvatnějších ponoření se do historie je prohlížení starých fotografií. Umožňují nahlédnout do ikonických událostí, společenských jevů, slavných osobností, triumfů a tragédií lidstva v minulých letech. Svět fotografií je bohatý a rozmanitý. Například tato fotografie zachycuje 4 generace, 3 maminky a 3 dcery kolem roku 1904. Na počátku minulého století byly oblíbené společné fotografie, na kterých se ženy nebo muži z jedné rodiny fotografovali za sebou, jako na této fotce. Takové snímky se uchovávaly jako rodinná památka. Některé z nich se dochovaly až do dnešní doby a my tak máme možnost nahlédnout do dávné minulosti. Spoutaní vězni otáčejí nohama mlýnskou hřídelí ve věznicích Yangon v Myanmaru, rok 1900. Děti protestují proti letnímu času, není to fér, mohli jsme si hrát o hodinu déle. New York, 1939. Pouliční prodej sýrů, Paříž, 1938. Nezaměstnaný muž prodal místo na své pleši pro reklamu ve sportovním časopise Budapešť, 1939. Vlak Mercury na nádraží v Clevelandu. První Mercury, které provozovalo denní zpáteční dopravu mezi Clevelandem a Detroitem, bylo uvedeno do provozu 15. července 1936. Streamline, moderní železný titán, jezdil na různých tratích v Americe po několik desetiletí a dosahoval rychlosti až 130 km za hodinu. Dalším aspektem, který vypadá pro vlaky revolučně, je například to, že ve druhém voze byly řady sedadel umístěny ve dvou dvojicích proti sobě přes uličku a ve voze byl také salonek a jídelna. Působivá je také výzdoba běžných vozů. Venku se poprvé objevilo osvětlení hnacích kol. Potápěčský oblek, navržený kapitánem Enosem B. Petrim, Amerika, 1900. A tak to vypadalo vybavení potápěčů ve 40. letech 20. století. Muhammad Ali, tehdy známý jako Cassius Clay, bojuje o zlatou medaili v muší váze proti Polákovi Zbigniewu Pietrzykowskému v Palazzo dello Sport během letních olympijských her 1960. Řím, Itálie. V roce 1958 vyhlásil Mao v Číně boj proti vrabcům. Údajně požírali veškerou úrodu. Lidé se horlivě pustili do práce. Na střeše stáli a mávali hadry. Šlo o to, že vrabci potřebují každých 15 minut odpočívat. Lidé však ptákům bránili v přistání tím, že je plašili zvuky, hadry a dalšími pomůckami. Vrabci padali mrtví a byli odváženi do speciálních přijímacích středisek. Během několika dnů bylo zlikvidováno více než 1 000 000 vrabců a během několika měsíců prakticky zmizeli z celé Číny. Následujícího roku začal strašlivý hladomor. Housenky sežraly veškerou úrodu a pro Číňany bylo velmi obtížné uživit své rodiny. Naty Revuelta, milenka Fidela Castra. Socialistka Naty byla vdanou paní a Castrovou spolubojovnicí v revolučním boji. V roce 52 prožila s Fidelem bouřlivý románek. Fidel jí z vězení napsal, drahá Naty, posílám ti láskyplné pozdravy ze svého vězení. Stále na tebe vzpomínám a mám tě rád, i když o tobě už dlouho nic nevím. Dostal jsem ten milý dopis a budu ho mít navždy u sebe. Vězte, že bych za vaši čest a vaše štěstí s radostí položil život. Měli spolu dceru Alinu, která v 90. letech uprchla z Kuby. Naty, původem aristokratka, prodávala rodinné šperky, aby získala peníze na revoluci. Komandante byl ženatý, pak se rozvedl, ale Naty si nikdy nevzal. S manželem se Naty rozvedla, ale už se nikdy nevdala. Oddíl profesionálních lovců krys během dýmějového moru Sydney 1900. Polibek života. Pracovník provádí resuscitaci zaměstnance poté, co se dotkl drátu vysokého napětí, 1967. Fotografie Felice Arnodena z konce 19. století zachycuje gaskoňské pastýře na chůdách.
Pastevci se na chůdách pohybovali po bažinách v Akvitánii ve Francii. Sekačka na trávu s klimatizací, rádiem a televizí. Amerika 1957. Anglie. Německé přilby jsou drceny tanky, aby mohly být použity jako podklad pro stavbu silnic. 1918. Takto často vypadal otrok v Americe v roce 1863. Obojek zabraňoval útěku přes úzká místa, jaká jsou malá okna, mezery v plotě a podobně. Zabraňoval také spánku bez povolení. Všimněte si brzdícího zařízení na noze, kterému bránilo dostat se příliš daleko. Jeden z prvních přístrojů na masáž zad vyvinul doktor Gustav Senter v roce 1892. Polské děti vybrané pro své árijské rysy, světlé vlasy a modré oči mají být adoptovány a vychovávány jako etničtí Němci. Polsko 1941 až 43. Během vietnamské války v Saigonu založili americké oddíly vlastní televizní a rozhlasovou agenturu American Forces Vietnam Network. V níž Bobby Kajtová, přezdívaná jako Weather Girl, uváděla počasí. Na konci pořadu vždy zatančila na píseň The Leather od skupiny The Box Tops. A s diváky se loučila větou, naschledanou zítra a hezký večer bez ohledu na počasí, nebo jak to dopadne. Na fotografii je moderátorka počasí s čísly na těle, která označují počasí ve stupních Fahrenheita v různých částech země. 1969, Saigon, Vietnam. Americké učebnice dějepisu popisují 60. léta 20. století a podrobněji vypráví o hospodářském rozmachu v Americe, o růstu příjmů a nechybí ani stránky, na které současní Američané hrdí nejsou, o válce ve Vietnamu. Ale tento obrázek v učebnici rozhodně není. Během války se do Vietnamu dobrovolně přihlásili nejžhavější krásky Hollywoodu, aby podpořili morálku amerických vojáků. Na tomto snímku vidíme herečku Rachel Welshovou, jak tančí na pódiu před vojáky v odvážném mini. A muži, buďme upřímní, tento tanec možná zvedl nejen morálku. Další herečkou a tanečnicí, která se v tohoto zájezdu zúčastnila, je Anne Margaret. Soudě podle jejího oblečení absolvovala několik koncertů v různých částech světa. Herečka také navštěvovala nemocnice se zraněnými vojáky. Těch bylo v této válce dost, ale hlavní sféra činnosti to je samozřejmě vystupování před veřejností. V armádě v podstatě každá žena vyvolá zájem. A tady, když před vámi zpívá Mademoiselle, mladý bojovník jistě dostane obrovský náboj elánu. Lze si jen představit, s jakým potěšením kluci tyto koncerty sledovali. 1946. Dan Nils mění přilby Wehrmachtu na noční hrnce. 19-letý David Isom vstoupil do bazénu pro bílé, načež úředníci zařízení uzavřeli. Florida, červen 1958. Takové nohy považovali Číňané za symbol krásy. 1900. Mary Ann Websterová, žena, jejíž vzhled se změnil v důsledku přemíry růstového hormonu. Obr Anna Henning Batesová a Martin van Buren Bates. Tato žena z Kanady se proslavila výškou 243 cm. Rodiče Anny byly průměrné postavy a nějak se nelišily od ostatních. Při narození dívka vážila 7 kg. V 16 letech dostala nabídku pracovat v cirkuse Barnum and Bailey, kde ji čekala úspěšná kariéra a osudové setkání. Během turné se Anna zamilovala do 241 cm vysokého obra Martina van Burena Bejce, který rovněž vystupoval na veřejnosti. Bohužel donosit a porodit zdravé děti se ani nepodařilo. Ze žalu se pár odstěhoval z města a usadil na venkově, kde žena zemřela na tuberkulózu. Po její smrti se Martin znovu oženil. Helen Haliková, učitelka v mateřské škole, která byla svědkem loupežného přepadení, dostala 5denní trest odnětí svobody za to, že měla v soudní síni na sobě kalhoty, když přišla svědčit. 1938. Agenti tajné služby kráčející po obou stranách kočáru prezidenta Roosevelta během jeho inaugurace 4. květen 1905.
byl prvním prezidentem, kterému byla poskytnuta ochranka. Plynová maska pro děti. Po první světové válce, během níž se začaly masově používat plynové útoky, začali lidé přemýšlet, jak se s nimi vypořádat. V březnu 1939 byla vyrobena speciální plynová maska pro děti do 2 let. V učebnicích dějepisu jsou fotografie vojáků v plynových maskách, ale obrázek kojence v nich nenajdete. 1956. Bývalý mariňák Thomas Fitzpatrick v opilosti ukradl v New Jersey malé letadlo a dokonale s ním přistál na úzké Manhattanské ulici před barem, kde popíjel. Vsadil se, že z baru vyjde, zamíří do New Jersey a za 15 minut bude zpátky. Téměř totéž udělal o 2 roky později, když jiný návštěvník baru jeho historce nevěřil. Francouzská skříňová postel nebo uzavřená postel byla běžná v Británii a dalších evropských zemích. V jednopokojových domech umožňovala soukromí a teplo v zimě. Fotografie zachycuje okamžik po 23-hodinové operaci transplantace srdce. Operaci provedl vysoce kvalifikovaný odborník, polský kardiochirurg Zbigniew Relik. Je vidět, že sedí velmi unaveně a sleduje ukazatele, jak pacientovo nové srdce pracuje. Muž ležící na operačním stole je učitel Tadeusz Žitkiewicz. V roce 1987 mu bylo diagnostikováno srdeční selhání. Předtím prodělal 3 infarkty. Když mu bylo kolem 60 let, všichni lékaři, na které se obrátil, tvrdili, že v tomto věku už člověk tak složitou operaci nemůže vydržet. Žitkiewicz tak doktoru Religovi napsal jen 3 věty. Jsem učitel, mám nemocné srdce, prosím o pomoc. A lékař souhlasil, že mu pomůže, prosím přijďte. Odpověděl mu lékař, operace byla úspěšná. Učitel žil po operaci ještě 30 let. A opustil tento svět ve věku 91 let, čímž přežil svého operujícího lékaře Zbigniewa Religa. Ten žil do 70 let. Když se sovětská vojska v roce 45 přiblížila k Berlínu, zaměstnanci berlínské zoo se snažili o zvířata postarat. Tato velryba byla dočasně usídlena v domě zaměstnankyně. Drsné dětství. Dívka používá krokodýla místo koně. Amerika, konec 19. století. V roce 1909 se v New Yorku konaly souboje. Účastníci měli na sobě ochranné pláště, masky se silnými brýlemi a ocelovou destičku chránící zuby a stříleli voskovými náboji z pistolí na vzdálenost 18 metrů. 27-letý sovětský lékař Leonid Rogozov si během expedice do Antarktidy v roce 61 odstraňuje slepé střevo. Leonid byl jediným lékařem na expedici. Hlava sochy svobody bez sochy svobody na druhé straně planety. Socha svobody je jedním z hlavních amerických symbolů. Málo kdo ví, že tato ikonická socha byla ve skutečnosti vytvořena ve Francii a darována Americe. Na fotografii výše stojí hlava sochy na pařížském náměstí Champ de Mars. Do jejího přesunu do Ameriky chybí ještě 7 let. Mladá holandská matka s dítětem v dřevěném kočárku. Nizozemsko 1929. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo. Napište komentáře a brzy opět na viděnou.